Start, we're just going to put our hand on our heart and take a deep breath. Začneme tím, že položíme ruce na svoje srdce a zhluboka se nadechneme. And we're just going to allow this breath to bring all this energy, everybody talking, everything just here into this moment, where we connect where we are and how we feel. A vneseme naši energii do toho, jak se cítíme právě teď. Všechno vypneme ostatní a jenom budeme vnímat, jak se právě teď cítíme. And for those of you that worked with me before, you know that I like starting with a meditation. I like starting with taking a deep breath. A vy, kteří jste s námi už pracovali, tak víte, že rád začínám tím, že se nejprve zhluboka nadechneme. And when we take a deep breath, we say thank you and we bring the energy into the heart, into this moment. A když se nadechneme, tak vneseme svoji vděčnost, díky do tohoto I want to thank each and every one of you for coming here, for being with us today. Chci poděkovat vám všem, že jste sem dnes přišli a že jste tady společně s námi. And with this breath, we just prepare the energy of the group, we prepare the energy of our field. A s tímto dechem se jenom připravíme naši energii a tuto skupinu. And together with the breath, we start observing the body, the heartbeat, and a gentle communication that happens between the cells in every moment. A společně s naším dechem začneme pozorovat svůj dech, tlukot svého srdce a to, jak se cítí každá buňka v našem těle. And we observe how each breath brings peace to this communication. A budeme pozorovat. Brings the awareness that everything is okay. I am safe. Jak každý nádech. And I can be fully present. Náší klid do našeho těla. Pocit, že je všechno v pořádku, že jsme plně přítomní. And from this space of connection, from this space of awareness. A z tohoto prostoru propojení a uvědomí. I now open my attention outwards again. Otevírám opět svou pozornost. And I gently open my eyes. A pak jemně otevřu své oči. Okay. Welcome everybody. I'm going to pull us back again. So as I wrote in the description, today we're going to be talking about crystalline remembrance. Jak jsem vám napsal už do svého popisu, tak budeme hovořit o krystalickém rozpomenutí. And we have an international group today, so Marie is translating to Czech for those of you that are wondering why we have a translation. A protože tady máme dnes mezinárodní skupinu, tak pro ty, kteří se ptáte, proč máme překladatele, tak Marie bude překládat pro Čechy a Slováky. So we first started planning this retreat with Marie after Krajan retreat, where she wanted to bring Czech people. My jsme tento pobyt začali plánovat společně, když jsme chtěli převést hlavně skupinu z Čech a Slovenska. But then the COVID happened and, you know, we needed to move the retreat from last year to this year. And now it became a 3-week retreat that is having a middle week with two different islands. Ale pak jsme museli vzhledem k loňským událostem přesunout náš pobyt na letošek a zvětšili jsme ho z jednoho. But what I wanted to do today is give an experience for each one of us of Azores, of the crystalline grid there, of dolphins and whales, and how it feels
when we align with what I believe the gift of Azores is. A chtěli jsme se vyladit na to, jaké to bude, když tam budeme s velrybami a delfíny, a také na to, jaký to bude dar, až budeme na Azorech. So if you're here just because you feel a certain pull, just because of being curious about Azores, or because you're actually going to come with us in July, doesn't matter in any way, you can have this experience. Ať už jste tady ze zvědavosti, jenom protože vás přitáhla energie Azor, nebo dokonce s námi chcete jet, na tom nezáleží, prostě jenom si užijte ten prožitek. So what we're going to do, we're going to go into a little explanation of the crystalline grid first, and then we're going to go into a meditation where I would really like to take you to the experience we had with marine meditation. My vám nejprve vysvětlíme něco málo o krystalickém rozpoznání. Go into a meditation where I would really like to take you to. To, co jsme cítili společně. So I wanted to start with, just for those of you that don't know where Azores are, they're in the middle of Atlantic. Pro ty z vás, kteří nevíte, kde jsou Azory, je to uprostřed Atlantiku. Portugal is 2.5 hours away by flight. Massachusetts, Boston is 4 hours 50 flight. Já jsem teďkon vysvětloval, jak je daleko jsou Azory od Ameriky. And it's a group of 9 islands, similar to Hawaii. Je to skupina 9 And they, just like Hawaii, they have a volcanic activity underneath. A stejně jako Hawaii mají vulkanickou aktivitu. So I found this picture that I wanted to show. Tento I don't have a picture. So I found a picture of how it looks underneath, but I guess I didn't include it. So underneath, you can imagine these islands actually being mountains. Našel jsem obrázek, kde je vidět, že ty ostrovy jsou ve skutečnosti. And they are actually on 3 different plates. The African, European, and American plates are splitting right here and moving. So this movement causes a lot of stuff happening just tectonically. A protože tyto ostrovy jsou na 3 různých deskách, zemských deskách, tak se tady odehrává tektonicky velmi mnoho. So we're gonna be in Pico. Let's see, I think my mouse right here in the middle is Pico. That's the best place to swim with dolphins. My budeme na ostrově Pico, to je nejlepší místo pro plavání s delfíny. So week 1 and 3, and then we're gonna go to São Miguel, which is kind of the main island where most of the stuff is happening, and Terceira, which is another island. A my potom tedy přejedeme na São Miguel, což je jakoby hlavní pevnina. Okay, so this is just a little visual of Azores, because we're gonna be talking about the energy of Azores now. This energy is really kind of overlaid over the island. So the Gaia and the way the grids work is very special in Azores. A my budeme hovořit o tom, co se tam bude odehrávat, protože pokud jde o energii Gaia, tak jsou Azory velmi speciální. So that's a little image that I found that represents the crystalline grid. A tohle je obrázek, který jsem našel a pro mě představuje. So the words crystalline remembrance for the retreat, there's a lot of energy behind them. So I wanted to kind of break down a little bit of what that represents or what it means. Pokud jde o náš pobyt, tak jsem chtěl představit, co to vlastně so je. Crystalline grid is a name for a grid that's energy-like. And that's connected to the crystalline structures within the planet Earth and to dolphins and whales. Krystalická mřížka je propojená s krystaly Země, ale také s delfíny a velrybami. And they say the main job of this grid would be to remember. A říká se, že hlavní funkcí této mřížky je rozpomenout. For example, everything that happens in certain area is imprinted on the grid. Například všechno, co se odehrálo v určité oblasti, je vtištěno do této mřížky.
I put this nice question. I hope everybody can see it here. Does it only Zavažen. Remember or does it respond to human consciousness? Já jsem sem vložil otázku, zda si pouze pamatuje anebo přímo odpovídá na lidské vědomí, krystalická mřížka. So when we talk about remembering, to our minds we put the 3D concept onto that. Pokud jde o vzpomínání, o rozpomenutí, tak do toho vkládáme náš. So for example, when we remember our life, many times we put the timeline to that memory. Například pokud se rozpomínáme na svůj život, tak do toho vkládáme svůj. If I say, tell me about a memory of yours, you're gonna say, oh, in childhood, and you're gonna go back in time. In childhood, this happened. When I was a teenager, this happened. And when I was a grown-up, this happened. Třeba když si vzpomínáte na dětství, tak se vrátíte hodně zpátky. Pak si vzpomenete na to, co se stalo. And because of that, we look at crystalline grid in the same way, thinking, oh, back in the past, this happened, and then in the medieval ages, this happened, and now this is happening. Když se díváme na minulost lidstva, tak se díváme na to, co se stalo kdysi ve středověku. Now, if you take that concept of linear time away, what do you get? A když odstraníte ten koncept času, co získáte? So if a grid is not limited to just remembering, it becomes an interactive grid. Pokud mřížka není omezená jenom na tu paměť, tak je to vzájemně interagující mřížka. So in my experience, and when especially when you swim with dolphins and whales, the crystalline grid is a living energy. Z mé zkušenosti a také splavání s delfíny je to pro mě velmi živoucí energie. And those of you that work with crystals know that the crystals don't just hold a certain frequency, they also respond and interact with you. A vy, kteří pracujete s krystaly, tak víte, že jenom nedrží určitou energii, ale že vám odpovídají a pracují s vámi. So what I wrote down here is that the crystalline grid is the remembering grid, but also the grid of future potentials, higher dimensional cross points, and deep Gaia openings. Já jsem sem napsal, že krystalická mřížka je mřížkou rozpomínání, ale také mřížkou budoucích potenciálů, vyšších dimenzionálních křižovatek a hlubokých otvorů nebo otevření se. So, where it's all there, the future potentials, the higher dimensional cross points. I'm going to explain that just a little bit because we don't have much time. Já vám trošku vysvětlím o těch budoucích potenciálech a těch vyšších křižovatkách nebo přechodových bodech. So the crystalline grid responds to how you are. So when you walk into a place as a normal three-dimensional human, you're going to get a normal three-dimensional response from the crystalline grid. Když budete po krystalické mřížce kráčet jako běžný člověk, tak budete dostávat odpověď ve 3D. So there's going to be a very clear defined history of what happened there. There's not going to be overlays of different dimensions. Bude tady velmi jasná definice toho, co se zde odehrálo, nebude tady žádný přesah různých dimenzí. But if a person that's very conscious and multidimensional walks into the same place, or in this case to Azores. A pokud osoba, která je více multidimenzionální, vstoupí na to místo, nebo v tomto případě konkrétně na Azory, they might see other layers of information, higher dimensional parallel realities, as you call them, in that same place. Může na stejném místě vidět různé paralelní reality, různé dimenze. And events in the future that are very powerful can speak to you in the present moment through the grid. A události z budoucnosti, které jsou velmi mocné, velmi silné, And the multi-dimensional realities within Gaia, within the planet,
this is what I mean by deep Gaia opening. There's a feeling of being able to enter the earth in a very deep way, where you travel to the multidimensional layers within Gaia. Kdyby otvory do Gáji, mám na mysli, že můžete být schopni cestovat velmi hluboko do energie Gáji. So what does that mean? Is if you find a way of how to shift your consciousness, you're going to be surprised at what you can discover on the grid. A tím chci říct, že pokud jste velmi vědomí, tak budete velmi překvapení, co všechno na té mřížce můžete nalézt. So what happens with dolphins and whales? Co se odehrává s delfíny a velrybami? Most of my teaching is about that, really, being with dolphins and whales, and in what way we can reactivate that joy of the soul, that multidimensional remembrance. A moje většina mého učení je právě o tom, co se stane, když jsme s delfíny a velrybami a co se když aktivujeme tuto vyšší. When you're in the water with dolphins, many times you can experience what's called the dolphin bliss. Když jsme s delfíny ve vodě, častokrát zažijeme to, čemu říkám. I describe the dolphin bliss as a very strong emotional recognition that happens when you look a dolphin in the eye, where you swim with the pod. Když se podíváte delfínovi do očí nebo plavete s hejnem. But I also talk about dolphins and whales carrying a piece of your soul, meaning they reflect back to you what's already yours. Ale zároveň delfíni a velryby nesou kousek vaší. So before we came to this planet, we wanted a physical piece of Gaia to hold the vibration of joy that is our soul. Než jsme vstoupili na tuto planetu, tak jsme chtěli fyzický kousek Gaia, který ponese kousek naší duše. To je radostné. So, kousek. Think about it now. You come to Azores as a maybe normal, maybe not a normal three-dimensional human. A teď si představte, co se stane, když přijedete na Azory, jakoby 3D člověk, ale možná. You think you're gonna just swim with dolphins and that's gonna be a fulfilling of the dream. A myslíte si, že jenom budete plavat s delfíny, že tím si splníte svůj sen? And you're going to experience the joy and you're going to experience the bliss and that's going to be the fulfillment. Že tady budete zažívat jen tu blaženost, tu radost a to bude naplnění vašeho snu. But in the meditation with Marie, we were shown, and this is where I want to take you today, is that when this shift happens, when the multidimensional remembrance occurs within you, this has a kind of a domino effect of what happens around you. Ale to, co jsme zažili při společné meditaci s Marií, je to, co vám chci ukázat, že když u vás dojde k tomu rozpomenutí duše, tak se začne dít dominový efekt různých multidimenzionálních prožitků. So the question I ask here is, what happens when you align to higher dimensions? A já se tedy ptám, co se stane, když se ponoříte do vyšších dimenzí? And I answered it with crystalline grid response, dolphins and whales response, and the portals shift. Já odpovídám, že krystalická mřížka odpoví, delfíni a velryby odpoví, a portály se posunou. So what happens when we do it not just on one person, but as a group? A teď si představte, co se stane, když tohle děláme nejen s jednou osobou, ale co by skupina. The shift in the crystalline grid is not just personal, but it's also collective. Posun v krystalické mřížce není jen. So if on a personal level you start seeing the multidimensional realities within the grid and being shown the potentials of the future and higher dimensional openings. Na osobní úrovni začnete vidět vyšší dimenze, začnete vidět posuny, začnete vidět svoje budoucí potenciály. And those relate just to you?
To přijde jenom pro vás. When we do it as a group, we can start seeing the collective things that are on the grid, the collective openings and the collective portals. Když tohle uděláme na úrovni skupiny, tak můžeme vidět ty otvory ještě hlubší slova smyslu a ještě další potenciály a další reakce mřížky. So here's a question again that I want to ask you, and I want to just take a deep breath with that question. Tady je otázka, kterou vám chci položit a chci, abyste se s ní zhluboka nadechli. So, could Azores be a sacred spot on the crystalline grid that is only accessible in the higher consciousness? Mohly by být Azory posvátným místem na krystalické mřížce, které je přístupné pouze ve vyšším vědomí? So I have to go back to 2010 when I first arrived to Azores. I was actually disappointed. Musím se vrátit k tomu, když jsem se poprvé dostal na Azory. Tenkrát jsem byl ve skutečnosti trochu zklamaný. And that was my human self expecting something different and coming to Azores and not recognizing first what was there. To bylo proto, že jsem přijel a neuvědomil jsem si, co tam skutečně je, protože jsem očekával něco jiného. So for my three-dimensional perspective, I observed, you know, the Portuguese culture there, and it just seemed old and kind of left behind in time. Ve svém 3D vnímání jsem viděl jenom portugalskou kulturu, která je trochu zaostalá v čase. But then I went to swim with dolphins for the first time and I was there for a month and I did it many times in that one month. A pak jsem začal plavat s delfíny a během toho měsíce jsem s nimi plaval několikrát. And after that first swim, my energy shifted, my field shifted, like what I described. I experienced a dolphin joy. A moje energie se hned tenkrát na poprvé velmi posunula, zažil jsem radost. And all of a sudden, instead of being a three-dimensional human, I started to see layers within the area of Azores that were quite amazing. A najednou jsem viděl v těch Azorech mnoho různých vrstev, které byly opravdu úžasné. And each island I traveled to had more gifts and they each had their own energy and there was so much energy, information and knowledge within Gaia and within the Great Star. A úplně každý ostrov měl svoji vlastní energii, svoje vlastní znalosti a svoje velmi speciální energie Gaia, se kterými jsem And then I thought, what if the Earth has more than one collection of sacred spots around the planet. Pak jsem si říkal, co když má Země víc než jenom sbírku posvátných míst na planetě? What if the ones that we know, like Machu Picchu and pyramids and so on, are the basic grid that's sacred and you can recognize it and know about it even in the three-dimensional world? Co když některá tato místa, jako je Machu Picchu a podobně, jsou jenom taková, která jsou základními, že je poznáte i ve svém 3D světě. But what if when you travel, when you start opening up and start reaching higher levels of consciousness within you, you start finding new sacred spots that nobody knows about? Co když se otevřete ještě víc a dokážete ve vyšších vibracích nalézt nová posvátná místa, novou sadu míst, která zatím nikdo nerozpozná. So in a way, this is my invitation to each one of us to stay very present and stay very conscious of what's happening, because we might make an assumption that closes the door. A tak já chci, abyste všichni zůstali velmi otevření a probuzení v tom, protože když se vůči ničemu vymezíte, tak jakoby zabouchnete dveře. So I'm asking this question more to
start, you know, your to kind of wake up your curiosity and find out for yourself. Já jsem položil tuto otázku, abych aktivoval vaši zvědavost, abyste si to zjistili sami pro sebe. And I'm asking this because for me that's my experience. Azores are another sacred spot on the planet that not many people know about. A já se ptám i proto, že tohle jsem zjistil sám pro sebe, protože Azory jsou jedním z posvátných míst, o kterých jen velmi málo lidí ví. And do you remember how I said crystalline grid not only remembers but also carries the potentials of the future and the higher dimensional timelines? A také jsem říkal, že krystalická obřížka si nejenom pamatuje, ale také nese silné budoucí potenciály. Now, you're probably gonna have a very quick answer to that, but I'm gonna ask it anyway. Já vám položím otázku, kterou si teď odpovíme, ale stejně se vás na ní zeptám. Do you think there was cultures and civilizations in the past that existed on a higher dimensional level than we did, than we do? Myslíte si, že dříve existovaly civilizace, které byly na vyšší úrovni, ve vyšších vibracích, než my nyní v současné době? So, how does that sound now? When I say, what if the crystalline grid starts responding to your higher consciousness by allowing you to see the memories of cultures that existed before that also were in that high consciousness? Co když vám krystalická mřížka a to, co se teď odehrává, dovolí nahlédnout do civilizací a do vyšších dimenzí, které existují ve vyšších sférách než naše civilizace právě. And even more fun, what if the crystalline grid starts giving you memories of the future, of cultures that are coming, that are higher dimensional cultures? A co když vám krystalická mřížka dovolí se podívat na civilizace, které teprve přicházejí a mají vyšší vědomí, než máme my? So in the video I said, I thought we're only gonna go swim with dolphins in Azores. A tak, jak jsem řekl ve svém videu, tak jsem si myslel, že na Azory pojedeme pouze plavat s delfíny a pozorovat velryby. And I had no idea what was in store. A neměl jsem tušení, co je tam pro nás připraveno. And when we, you know, when we're, I want to share this, when we're doing events, when we try and put together a description, when we're making flyers, like the energy is talking. Chci s vámi sdílet to, že když připravujeme nějakou událost, když připravujeme informace k tomu, tak k nám hovoří ta energie. So in my case, that means that when I'm doing a description and I didn't get it completely right, I know it. The energy is telling you that. A tak když jsem připravoval ten popis, tak jsem to nezachytil úplně správně. Nebylo to úplné. And the energy for ta energie. The energy for Azores was keep on saying, hey, it's bigger than what you've written down. There's more stuff. A ta energie nám řekla, hej, na tomhle místě toho je mnohem víc, než si zapsal. Je tam připraveno mnohem víc. So if I bring it back to this flyer now, with everything I said, just take a moment and take a deep breath with the flyer and just try and sense the energy behind what it's trying to communicate. A tak se podívejte na tento obrázek a zhluboka se nadechněte a zkuste se vyladit na to, co je ještě za ním, co ukazuje víc, než je zde popsáno. Like I said, I always know when I get it right and this one was like, yeah, this is right. Jak jsem řekl, já vím, když je něco úplně správně a tohle je přesně to, co jsem cítil jako správné. So if there's any questions, let me see. I need to open the YouTube page.
I'm just going to take a moment here to look at your questions, if there's anything that you would like to comment or question, please do so. Jestli máte nějaké otázky, napište. Já se omlouvám. And we're going to go into a meditation after this, so přesuneme se za chvilku do malé meditace. Yeah, it's really about, like I said many times, it's really about giving a personal experience. I like sharing what I'm seeing, but I want you to have an experience of what I'm sharing, where these are not just words, this becomes something you can feel inside. Tady jde o osobní prožitek. Já tady s vámi rád sdílím to, co cítím, ale jde mi i o to, abyste vy sami cítili něco svého, abyste věděli, o čem to všechno je, protože to má více vrstev. Okay, I'm seeing here, everybody was hearing the sounds as multiple. I hope it's been okay since I turned my sound off here on the computer. Vidím, že jste nás slyšeli několikrát, ale doufám, že už je to teďkon v pořádku. Yeah, okay. Oh, I think I know what it was. Okay. So if there's any questions, pokud máte někdo nějaké otázky, please let us know. And you can take a little short 1 minute to go to the bathroom. Okay, and then we're gonna go into meditation. A pokud potřebujete, dojděte si na minutku na toaletu a za chvilku začneme s naší meditací. Yeah, I know why there was multiple sounds. I... Okay. There. Oh, okay. I'll do my best. With meditation, I'll speak slower. Pokusíme se hovořit tak, abych měla dost prostoru. Okay. Já mě musel vypnout, abyste neslyšeli několikrát ten zvuk opakovaně. Oh, there is a question for you in English. Okay, somebody, Ro is asking, how do you see the local culture in everyday life in Azores? It's an experience that's keep on shifting. Po tom prožitku se to změní. So, well, there's one. Okay. So, like I say, I wouldn't be asking a question if you think Azores are sacred, if I wouldn't believe they are. Jak jsem říkal, neptal bych se na to, jestli si myslíte, že jsou Azory posvátné, kdybych si nemyslel, že jsou. And just like with any sacred place, you know, there's people that know it and there's people that don't. A je to jako všude. Jsou lidé, kteří to cítí a jsou lidé, kteří si to nemyslí. So when you go to Azores, you'll have an experience of people recognizing you and your energy and knowing that you can see what they see as well. A když tam přijedete, můžete zažít setkání s lidmi, kteří vidí, že vy vidíte to, co vidí oni.
And they're just gonna smile when you describe what you can feel and what you're observing. A jenom se usmějí, když popisujete to, co vnímáte a co oni vědí. And then, of course, there's the three-dimensional normal past, present, future people that are thinking what we do and what we see is silly or whatever other word do you want to use for that. A pak jsou lidé, kteří žijí více v linearitě a to, co my vnímáme, oni považují za velmi pošetilé nebo jakkoliv to chcete nazvat. So in a way, my fascination now is not necessarily with the people there, but with discovering more of what the crystalline grid holds. Tak ani tak nejde o ty lidi, kteří tam přijíždějí nebo jsou, ale spíše o to, co drží v sobě ta krystalická mřížka. Specifically, if I can raise my vibration higher and higher, you know, remembering the parts of the history connected to Azores from that higher dimensional reality. Specificky, pokud zvedám svoji vibraci stále výše, tak se rozpomínám na různé věci, které se tam odehrály a teprve odehrají. Okay. There's no other questions, so everybody's ready for experience, so let's do it. Vypadá to, že jste všichni připraveni na ten prožitek, a tak pojďme na to. Okay. You're ready, Marie? Let's just pull up this screen. All right. So we take a deep breath through the heart first. A tak se nejprve hluboce nadechněte se svým srdcem. And with all the words said and with all the concepts presented, we just allow ourselves to come back to the heart, the breath, the energy. Těmi slovy a se všemi těmi koncepty se jenom hluboko nadechněte a vraťte se do svého srdce a do energie. And as we take deep breaths, we allow a feeling of relaxation to fly, to flow through the body. A s několika dalšími hlubokými nádechy jen dovolte, aby hluboké uvolnění proudilo vaším tělem. Just like a gentle wave that comes and goes. Jako jemná vlna, která přichází a odchází. Just like a feeling of warmth that travels down through the body. Jako takový hřejivý pocit, který proudí vaším tělem. It's important that I feel comfortable and safe and held. Je důležité, abyste se cítili příjemně, jako v bezpečí, že vás někdo drží v náručí. And for this journey, I use my heart as the multidimensional communication device. A pro tuto cestu používám své srdce jako navigační zařízení. I trust that even if Azores are far away physically, my heart can connect in a second. Důvěřuji, že i když jsou Azory fyzicky velmi vzdálené, mé srdce se s nimi propojí během několika okamžiků,
během vteřiny. I trust that my heart knows how to navigate through the grids with the help of dolphins and whales. Důvěřuji tomu, že mé srdce ví, jak navigovat s pomocí velryb a delfínů. And the way we do this is simply by knowing that there's a heart of the Azores, just like you have a heart. A my víme, že Azory mají své srdce, tak jako vy máte to své. And that your heart can simply breathe with the heart of Azores. A tak vaše srdce může jednoduše dýchat se srdcem Azor. Without having to know where this heart is and how it looks. Aniž byste museli vědět, kde toto srdce je a jak vypadá. So just allowing a few deep breaths with the heart of the Azores to start observing this connection between your heart and the heart of the islands. A tak jen několik nádechů společně se srdcem Azor, abyste vnímali toto spojení mezi vámi. And when you do that, you'll feel like a pull, like a magnetic pull. A když to uděláte, můžete cítit jakoby magnetické přitahování, takový tah. And this pull is almost like in higher dimensional realities, you're able to go there right now. A může to působit tak, že ve vyšší realitě jste schopní tam cestovat právě teď. A part of you can travel through the grids to visit, to be there. Vaše část může cestovat po mřížce, abyste tam byli. And it's when this pool brings you closer, you can just see yourself floating above the islands, just observing them from up high. A když vás toto místo takto přitáhne, můžete sami sebe vnímat, jak se vznášíte přímo nad ostrovy. And just observe how nine islands, they have a field that envelops all of them. A můžete vnímat, že těchto devět ostrovů má pole, které je obklopuje, jako by objímá je všechny. And feel the force of Gaia that came from deep inside the planet in the form of volcanoes to create this little place. A vnímejte sílu Gaji, která se zde projevila tím způsobem, že vytvořila těchto devět nádherných ostrovů. And I want you to just gently zoom in to one of the islands. A teď se jemně přibližte k jednomu z těchto ostrovů. This pull, this magnetic pull takes you down to sit on the ground. Tento magnetický tah vás zavede dolů, abyste se posadili na zemi. Maybe it's inside of a crater, maybe it's on the cliff. Možná je to uvnitř kráteru a možná je to na útesu.
Maybe it's on a black sand beach where the waves are touching your feet. Možná je to na pláži s černým pískem, kde se vlny dotýkají vašich chodidel. And as you sit there, just feel this creative force that's coming from deep inside the earth to create this place. A vnímejte tvořivou sílu z hlubin země, která přišla na povrch, aby vytvořila toto místo. Even though most of the volcanoes are not active anymore. Přestože většina sopek zde již není aktivní. That creative force from deep inside the planet is still there. Tvořivá síla z hlubin planety je stále zde přítomná. Creating the plants and all the life. Stvořila rostliny a veškerý život. And creating the way the water touches the land. A vytvořila způsob, jakým se voda dotýká pevniny. Creating views and creating colors. Vytvořila výhledy a také všechny ty barvy. And just notice how it feels to sit with this creative force of Gaia, this beautiful energy that comes from deep inside the planet. Jen vnímejte, jaké to je sedět na místě, kde tato tvořivá síla z hlubin Gáji vystoupila na povrch a stvořila toto nádherné místo, kde teď sedíte. Notice if there's any feelings of appreciation and admiration and curiosity and wonder. Všimněte si, zda cítíte pocit vděčnosti, údivu, pocit, že nad tím vším žasnete. The Gaia in Azure seems raw, but at the same time, there's so much beauty in this rawness. Krása tohoto ostrova je velmi surová, velmi základní a přesto tak nádherná. Now I'd like to invite you somewhere. A teď bych vás chtěl někam pozvat. I want you to just say thank you to Gaia and the islands for this rawness, for this beauty that you were able to breathe with for a second. Chci, abyste poděkovali Gaie a tomuto místu. Za tu nádheru, za tu surovost tohoto místa, se kterým jste dokázali chvíli jen tak být a dýchat. Now I'd like you to come and join us in our sacred circle. A teď bych chtěl, abyste se k nám přidali v našem posvátném kruhu. Every day on Pico. Every day on San Miguel and Tercero, when we travel, we're gonna sit in a sacred circle. Každý den na Piku, i na São Miguel, i na Terceire, budeme společně sedět a meditovat.
And I want you to join this circle right now in the energy. Já chci, abyste se teď energeticky připojili k tomuto kruhu. So let's travel to Pico. Pojďme cestovat na Pico. And let's take a few deep breaths with the heart of our group. Pojďme se několikrát nadechnout se srdcem naší skupiny. You can just see us sitting around in a circle. Můžete vidět, jak zde sedíme v kruhu. Knowing we have a collective heart. A víme, že máme kolektivní srdce. And bringing your breath and your gratitude to that collective heart. A vnášíme svůj dech a svou vděčnost do tohoto kolektivního srdce. And you're also going to see a crystal in the middle of this circle. A zároveň uprostřed kruhu uvidíte krystal. A crystal that focuses our attention. Krystal, který směřuje naši pozornost. A crystal that gathers our energy, our intention, our dreams. Krystal, který propojuje naše sny, naši energii, naše soustředění. And in this circle, I want you to now bring from just a moment ago what you felt, the rawness and beauty of Gaia. It's still there for you. A jen vězte, že to, co jste cítili před chvílí, svou vděčnost a vnímání surovosti tohoto míst, čistotu tohoto místa, Gaia, to vše je stále s námi. And we allow this experience to get amplified through our collective heart, through the crystal in the middle. A my nyní dovolíme, aby tento pocit ještě zesílil skrze naše kolektivní srdce a také díky krystalu uprostřed. This creative force becomes a communication for each one of us. Této tvořivé síly se stává komunikace pro každého z nás. This energy that speaks in a multidimensional language. Je to energie, která hovoří multidimenzionálním jazykem. It's not just the way your body feels, it's your cells recognizing this energy. A nejde jen o to, jak se cítíte ve svém těle, ale o to, že samotné vaše buňky rozpoznávají tuto energii. It's like a memory that you can't necessarily put a finger on. Je to jako vzpomínka, kterou nedokážete tak přesně určit, ukázat na ní prstem. It's a memory that says, I remember, I have done this before. Je to vzpomínka, která říká, já si pamatuju, tohle už jsem dělal. And as we sit in this circle, we bring in everything that happens on the boat. A zatímco sedíme v kruhu, přinášíme všechno, co se odehrálo předtím na lodi. Each day, as we swim with dolphins, we're going to experience a certain communication, a certain remembrance in the water. A každý den, když budeme plavat s delfíny, budeme mít určité prožitky, určité vzpomínky. And dolphins and whales are still going to be swimming through our fields as we sit in this circle. A tak delfíni a velryby budou plavat naším energetickým polem, zatímco sedíme v kruhu.
So as we focus on the crystal in the middle of our circle, we can feel the energy of dolphins and whales, how it merges with the collective heart of our group. A tak zatímco se soustředíme na krystal v našem středu, můžeme vnímat, jak velryby, delfíně, jejich energie splývá s naším kolektivním srdcem. And the opening inside us, the higher dimensional alignment inside each one of us brings new, fresh energy and download into our group. A v naší energii se odehrává vyladění, které přináší download, něco, co si stáhneme pro sebe individuálně i co by skupina. As each one of us starts vibrating higher, the whole group starts vibrating higher. A když každý z nás začne vibrovat výše, tak i jako skupina budeme vibrovat ještě výše. But remember, on the grid, the time doesn't exist. It's happening right now. Pamatujte, že na mřížce čas neexistuje. Všechno se to odehrává právě teď. So right now we're sitting and connecting with this crystal and allowing the energy of dolphins and whales to swim through our field, raising our vibration. A tak nyní zde sedíme s tímto krystalem a dovolujeme velrybám a delfínům, aby plavali v našem energetickém poli, aby plavali skrze nás. And now become aware of very interesting phenomena. It's a magnetic energy that's bringing different things into our circle. Teď si uvědomte magnetickou energii, která přitahuje různé věci do našeho kruhu. As we vibrate higher, the higher vibrational energies respond to that. Když vibrujeme výše, tak energie, které jsou v souladu s touto vyšší vibrací, na to odpovídají. So what happens? The dolphins and whales respond, the crystalline grid responds, and the portals shift. A tak delfíni a velryby odpoví. Krystaly, krystalická mřížka odpoví a portály se posunou, jakoby změní. And just feel how this brings to us like a magnetic pull energies of the four directions. A vnímejte, jak tato magnetická energie k nám přitahuje energii čtyř směrů. Energies of the elements. Energie elementů. And the higher dimensional memories. A vzpomínky vyšších dimenzí. And you can see the grid above the circle gently open, and a beam of light comes down right into the middle of our circle. A vy můžete vnímat, jak mřížka nad námi se otevře a přímo do prostřed kruhu vstoupí paprsek světla. But this memory, this crystalline remembrance, downloads out down into our collective heart. A nyní tedy probíhá osobní download pro naše
srdce, pro naše kolektivní srdce. The memories of cultures that existed on this higher dimensional plane, like Atlantis and Lemuria, download into our circle. Vzpomínky na kultury, které žily ve vyšších dimenzích, jako třeba Lemurie a Atlantida, se nyní stáhnou dolů do naší energie. The memories of enlightened future come through this beam of light. A skrze tento paprsek světla přicházejí také vzpomínky na naší osvícenou budoucnost. And out of this crystal, out of the collective heart in the middle of our group. A z toho krystalu, z našeho kolektivního srdce, prostřed skupiny. There's a communication with your heart. Probíhá komunikace s vaším srdcem. This crystal remembrance carries layers of personal memories. Protože toto krystalické rozpomenutí nese v sobě osobní vzpomínky pro vás. So you can see the beams of light from the middle, from the circle, to your heart, to each one of our hearts. A tak můžete vidět, jak tento paprsek světla ze středu našeho kruhu vede zároveň ke každému z našich srdcí. And the crystalline remembrance becomes a personal experience. A s krystalickým rozpomenutím přichází osobní prožitek. Does the grid just remember or does it respond to you? Je to tak, že si krystalická mřížka pouze pamatuje a nebo odpovídá na vás a vám? The dolphins and whales know your raising your vibration higher. Delfíni a velryby vědí, že zvyšujete svoji vibraci výš a výš. And do they respond? Odpoví na to? And do Azores, the heart of the islands, know you're raising your vibration higher, and do they respond? A vědí Azory, ví srdce Azor, že zvyšujete svoji vibraci a odpoví na to. Could it be that Azores are a sacred place on the crystalline grid that responds to higher dimensional consciousness? Je možné, že jsou Azory posvátným místem vyššího vědomí, vyšší vibrace. So you'll feel this communication just gently continue as you sit in the circle. A vy můžete vnímat, jak takto komunikace pokračuje zatímco sedíte v kruhu.
And while you're here energetically in this circle, a zatím, co jste energeticky v tomto kruhu, for your human self, you can just simply ask. Můžete se pro své lidské já prostě jen zeptat. Am I being called to be there also in the physical? Jsem povoláván, abych zde byl také fyzicky. And if yes, in what way? A pokud ano, jakým způsobem? And either way, this portal that opens, this connection from your heart to the sacred place that is Azores. V každém případě tento portál na Azorech, který se vám otevřel. Either way, this place stays with you. Toto místo zůstane s vámi. This connection grounds into where you are right now. Toto spojení se ukotvilo tam, kde jste právě teď. And to help this grounding, to help this connection, I want you to imagine a place around you that is a sacred Gaia, that is a beautiful nature. Abychom pomohli tomuto ukotvení, představte si místo kolem sebe, kde právě teď jste, co by posvátnou přírodu, posvátnou Gáju. And just travel through the ethers, travel through the grids to this place near you and imagine you're sitting on the ground near your house, near your place. A cestujte skrze éter, skrze krystalickou mřížku na místo, které je blízko toho, kde právě teď jste. Možná na vaší zahradě nebo někde poblíž. And to help the grounding of this energy to where you are, you can just see yourself talking to Gaia here. Abychom pomohli tomuto ukotvení, hovořte s Gájou na tomto místě, tam, kde jste. You can tell the trees and the dirt and the animals around you that there is this beautiful sacred spot where the crystalline remembrance happens. Můžete vyprávět stromům, půdě, zvířatům, že existuje nádherné posvátné místo, kde si krystalická mřížka vzpomíná. And as you do that, just feel your feet on the floor in this nature spot that's near you. Zatímco to děláte, vnímejte svá chodidla, jako by stála na tom posvátném místě, tam, kde právě teď jste. Just feel how that helps the energy ground into your reality, into where you are. Tím pomůžete, aby se tato energie ukotvila do vaší reality a do místa, kde se nacházíte. And you might realize that the grids where you are respond to the higher consciousness as well. A můžete si uvědomit, že mřížka na vašem místě také reaguje na vyšší dimenze, na rozpomenutí krystalické mřížky.
So with the feet on the floor, with this feeling of I am grounding into where I am right now, into the country, the place, the city, the house, the reality that I call my everyday life. A tak zatímco máte chodidla na zemi, vnímejte, že ukotvujete toto místo, tuto energii pro místo, kde žijete, možná pro svůj dům, možná pro tuto zemi, pro své město nebo vesnici. Just allow a gentle smile on your face. A s tím pocitem jen dovolte, abyste se jemně usmáli. And take a deep breath with your heart. A zhluboka se nadechněte s pomocí svého srdce. And just become fully conscious of your body and where you are. A jen si plně uvědomujte své tělo a to, kde právě teď jste. And with this smile and with the your heart beating in your chest, allow any integration that needs to happen to happen. A s úsměvem a s pomocí svého srdce dovolte, aby se odehrála jakákoliv integrace, vstřebání, které se ještě potřebuje odehrát. Your cells, your heart, your body are completely capable of integrating this multidimensional reality as you're about to open your eyes. Vaše tělo, vaše srdce, vaše buňky jsou naprosto schopné vstřebat všechny ty prožitky, které jsme právě teď prodělali, zatímco vy pomalu otevíráte své oči. So whenever you feel ready to start moving your body and start moving your feet, you can gently do that. Až ucítíte, že jste připraveni, můžete se jemně začít pohybovat, protáhnout ruce, nohy. Jakkoliv to ucítíte. Whenever you feel ready to start opening your eyes, maybe you can rub your face with your hands and gently bring your attention fully here. A pak otevřete oči, proměte si svoji tvář a obraťte svou plnou pozornost sem k nám. All right. So just take a few moments to come fully here. You can look at the image on the screen. Několik okamžiků věnujte tomu, abyste se plně vrátili zpátky. Můžete se dívat na obrázek, na obrazovce. So I believe Azores are one of the places that responds to our higher dimension, higher dimensional consciousness. Já tady věřím, že Azory jsou jedním z míst, které reagují na naše vědomí, když je ve vyšších dimenzích. And if you feel in any way physically cold there, feel free to check our retreats we're doing there. A pokud cítíte, že vás to tam fyzicky táhne, určitě se podívejte na to, jak jsme tuto cestu naplánovali. But also follow your intuition as far as knowing what's the right thing for you. Ale rozhodně věnujte pozor své intuici, aby vám řekla, co je pro vás to správné. Because something tells me that there's more places like Azores that have been hidden. Protože mi něco říká, že je více takových míst, jako jsou Azory, místa, která také byla skryta. And that can allow us to tap into a memory that's way beyond what we think was there. A která se také mohou napojit na naše vzpomínky a my si vzpomeneme, co všechno tam bylo. So I hope today you come away from this event with a feeling of curiosity, a feeling of wow, there's so much there. A já doufám, že tedy tento prožitek ve vás vyvolal pocit, páni, tam toho je tolik.
And that this curiosity then guides you to exploring and seeing what happens when you either show up physically somewhere or as you travel multidimensionally. A že vás tato zvědavost povede k tomu, abyste buď fyzicky prozkoumali, ale zároveň také třeba meditačně nebo stejným způsobem, jako my dnes, abyste prozkoumali, co všechno se může dít na různých místech. And as always, if there's any questions, if there's any sharing you'd like to do, please feel free to do so. A jako vždycky, pokud chcete něco sdílet nebo na něco se zeptat, tak určitě to udělejte. Marie, do I need to say anything practical about the retreats, anything we... I guess we didn't say the dates, we didn't say anything about the retreats, but... Jan se ptá, jestli je ještě potřeba něco dodat fyzicky, ale protože jsme neříkali ani datumy a nic podobného, ale všechno to najdete na našich webech. So we'll be there in July, and from the just the practical standpoint, we have three different weeks of what we're doing there. Pojedeme tam v červenci tohoto roku a jsou celé 3 týdny, kdy tam budeme dělat různé věci. Máme před sebou různé prožitky. And for people from Czech Republic and Slovakia, there's going to be a translation by Marie. For international people, I'll talk in English. Pro lidi z Čech a Slovenska bude Marie překládat a budeme mít svoje prožitky. A pro mezinárodní skupinu bude Jan mluvit anglicky. And there's going to be swimming with dolphins every day. We're going to travel around the island and we're going to meet in this sacred circle every day. Budeme každý den, pokud to počasí dovolí, plavat s delfíny, pozorovat velryby během těch týdnů ve vodě a budeme cestovat v ten prostřední týden po ostrovech a budeme se každý den setkávat v posvátném kruhu. So if there's any practical questions, if there's anything you want to know, please feel free to ask me, write an email afterwards, ask right now, whatever. Pokud máte nějaké otázky, hned jak skončíme, nebo kdykoliv později, určitě napište některému z nás a my vám velmi rádi odpovíme. And... if there's any feedback on the meditation of where we went, I really hope you were able to get a sense of what we're talking about. A pokud máte nějaké zpětné vazby, doufáme, že jste dokázali vnímat to, co jsme, o čem jsme hovořili, že jste plně pochopili, o čem toto, ten prožitek byl a že vám to technologie dovolila plně vnímat. And of course, when you show up on the land and when you sit down and this Gaia energy is there talking to you directly, it's much easier to go deeper into that energy. A samozřejmě, když jste na tom místě fyzicky, tak vám to dovolí jít ještě mnohem, mnohem hlouběji. A ty prožitky jsou daleko, daleko silnější. So we do our best to try and give you an experience that's multidimensional, and hopefully, you know, a good amount of you were able to connect to the energies we speak about. My jsme se vám snažili upřímně zprostředkovat prožitek, který je interdimenzionální, abyste plně pocítili, o čem hovoříme, a mohli jste si to potom sami prozkoumat. So, is there anything I didn't say, Marie? I believe it's all. it's very deep, and it feels like we could stay here forever. But maybe let's people let have their experiences after we finish. Can you hear me? Yeah, I'm reading a comment, and okay. I'm just. You know, Tiasha saying, thank you so much. Azores feels amazing. Whales and dolphins everywhere. Beautiful crystals and land opening.
Yeah, there are many sacred spaces in the world. Yeah, thank you for this feedback. Díky tady za ty zpětné reakce. Jasia píše, Azory, to je úžasný pocit, velryby a delfíni úplně všude, nádherné krystaly a otevírání země. Ano, je spousta posvátných míst na světě, jenom ve Slovensku je jich víc než 1000. And as far as repeating this journey in the future, yes, of course we're going to go back. I know, I don't know if that's going to happen right in 2022 or not, but I feel like I'm intertwined with Azor just like I am in with Hawaii. So I think I'll be going back many times. Pokud jde o ten návrat, Jan se zcela určitě vrátí, cítí propojení s tímto místem. Pokud jde o mne, já opravdu nevím, jak to bude dál. Cítím nádherné volání pro tuto chvíli a necítím, že bych měla dál něco v tuto chvíli řešit. Prostě, pokud to cítíte, pojďte. Okay, and yeah, so is there anything, Marie, that I didn't say yet? I believe you said it all. Just thank everybody. Thank you all. Yeah. So please, if you're interested in the retreat, you can read more on my webpage in English, on Marie's webpage in Czech. Please check out what we're doing, when we're doing it. This is kind of a signature energy that I wanted to bring in today, and I know it's gonna keep growing. So, pokud chcete vědět podrobnosti, určitě se podívejte na naše webovky, důkladně prostudujte, vnímejte tu energii za tím, co se vám snažíme sdělit tady. To je jenom takový energetický otisk, podpis, ale my cítíme, že se to ještě dál buduje a že se to bude zesilovat víc a víc, jak se ta událost blíží. And to me, the most interesting part is when we sit in the circle, there's this magnetic pull, like everything's coming into the circle. And it's fascinating. I'm really looking forward to experiencing that when we're there. My se velmi těšíme na to, až tam budeme sedět v posvátném kruhu, protože cítíme, jak tam přichází spousta dalších věcí, které v tuto chvíli ani nemůžeme vnímat. A jenom to přitahuje ta naše momentální energie, tak jak to funguje. Ale že to je něco naprosto nepopsatelného. And asking if there is a replay from today. Yeah, the replay is I'm gonna post it on my webpage. Hopefully cutting out all the parts that in the beginning that were giving us a hard time. Yeah. My uděláme se střih, protože na začátku jsme trošku tam měli nějaké prazvláštní vrstvení hlasu, ale sestříháme tento pořad, aspoň ten začátek, a vložíme to na naše weby. But also YouTube just keeps this video. So with this link you can just click on it and it's going to go into a replay. Ale pokud vám to nevadí, tak stačí kliknout na stejný odkaz, jako se díváte teď, a YouTube tam má pro vás záznam. So, yeah, we're going to send it in the email, and any questions, anything else, please write to me or write to Marie, and we'll looking forward to seeing some of you there. Tak znovu, pokud máte nějaké otázky, určitě napište. My vám pošleme potom záznam nebo link na záznam ještě mailem. A každopádně se moc těšíme na všechny, které tam uvidíme fyzicky. And thank you for being with us. Have a beautiful evening if you're in Europe. Have a beautiful day if you're in the States or somewhere else. And much love to all of you. Yeah. Děkujeme vám všem, užijte si krásný večer, pokud jste zrovna v Evropě, a díky moc, že jste tady byli, a mějte se moc krásně. So have a great day, aloha, ahoj. Ahoj a aloha. Bye everyone, thank you all. Aloha.